Dobrý den, jmenuji se Karel Šandera a vítám vás u další videoprohlídky. Dnes mám pro vás do prodeje byt o dispozici 2+1 v ulici Nerudova. Naprosto ideální lokalita. Za pár minut jste v centru. Zděný dům je po kompletní rekonstrukci. Pouze společné prostory jsou v původním, ale i přesto ve velmi dobrém stavu. Vstup do domu zajišťují bezpečnostní dveře a také kamerový systém. Užitná plocha činí necelých 58 metrů čtverečních a co vás překvapí, je prostorný balkon. Jednotka prošla částečnou rekonstrukcí a co je příjemné, díky velkým oknům je byt dostatečně prosvětlen. V kuchyni a v hlavním pokoji je položena nová podlaha. A v druhém pokoji jsou původní parkety, které je možné renovovat. Rozhodně vás zaujme nově udělaná kuchyň, ve které oceníte design a praktičnost využití. V jednotce se dále nachází zařízená koupelna, samostatná toaleta a spíš. Rozhodně nesmíme opomenout prostorný sklep, který má 14 metrů čtverečních a společná kolárna. Pro lepší představu dispozic naleznete půdorys v galerii Interhatu. V případě, že se vám nemovitost líbila, neváhejte mě kontaktovat a objednejte se na prohlídkový den. A v případě, že se vám líbí styl, kterým prezentuje nemovitosti, zavolejte mi také. Mějte se hezky.